Momentálně se nacházíme v centru Bílovic nad Svitavou a pouhých 50 metrů odsáď je historický dům, na který se budeme stylově podívat. Dům byl postavený v letech 1940 známým brněnským architektem Bohumírem Čermákem. Nynější majitelé ho vkusně zrekonstruovali tak, aby byl zachovaný historický duch domu. Pokud se vám dům líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.